Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Čus, jsem se Šivrejka a dneska už Šivrejko zase z dalšího simulátoru s Martinem. Ahoj. A dneska lidi se staneme Harry Potterem, nebo prostě nějakým jiným kouzelníkem, protože dneska tady máme Wizard Simulator v Minecraftu. Jednoduše, dostaneme do rukou hůlky, jako prostě v Harry Potterovi. Tady si můžete všimnout, že tady máme tu hůlku nějakého toho čaroděje z těch tří kouzelníků, už co myslím. Prostě tu jsem měl brumbál, to chápem se, no. Okay. A doufám, že teda jít aspoň teda oba dva dostanem. Počkej, schválně. Dostal jsi něco? Oh, fakt, že to je voda! Nice. No a vlastně půjde o to, že když uděláme jeden z nás nějaký kouzlo, to je hustý, tak vlastně za to bychom automaticky měli dostat prostě peníze. Koukám, že ale když to takhle použiješ, tak to teda jako nedostávám nic. A když to použiješ možná na někoho, na nějaký to zvíře, tak dostaneš prachy. Nice. Tak aspoň, že tak. Zajímavý. Když teda jako, ne, že ne, když to kouzlo uděláš, tak to spíš vypadá jako kdyby si prostě si kejchnul a dostal, tady házal všude koronavirus, co si budem, viď Martine? Ne, asi. Nicméně, dneska si zahrajeme ten simulator, doufám, že se vám videjko bude líbit, pokud hoďte like a určitě pokud chcete další jaký podobný simulator, hoďte tam ten like ještě jednou, pokud to půjde, samozřejmě, že nejde, já vím, ale můžete třeba i to videjko sdílet, budeme za to strašně moc rádi. Nicméně, nevím, kolik potřebujeme na nějakýho toho peta. 500? Asi to budou zase 200, no 500 by to mohlo být, no počkej, ukáž. Jo, 500, klasika. Musím se tě přiznat, že to docela hustý, že můžeš normálně i snajpovat. Můžeš na dálku. Ne, asi z dálky. Prostě stačí jenom, když stojíš na místě a to, co vidíš, tak prostě snajpneš a čus. Teď jsem se teda netrefil, teď jsem se docela jako tady jako řekl kravinu, když jsem se netrefil a už mám 5 kilo. Ne, to máš ty 5 kilo. Teď ho mám taky. Tak jo, já mám prvního peta, tak schválně. Co to bude? Feeling lucky, kámo, yes! Oh, nice, počkej, tak ukáž, co padne mě. Já už jdu tady hezký jak kouzla. Let's run. Oh! Tak to je škoda. To je velká škoda. A jenom škoda, že taky to, že tady nemáme nějaký obleky, jako něco jako právě v tom Harry Potterovi, víš co? Jasný, no. Že by si mohl prostě odemknout, to by bylo celkem cool. Ale nevadí. Nicméně, já už mám, kámo, skoro tisícovku, takže za chvilku půjdu asi kupovat nějaký další no, věci. Ale... No? Jsem farmář. Dobře. Farmařím z hůlkou. Dobře. Já jdu koupit další vajíčko, tak schválně. Pumpkin, let's jump jsem získal a ještě jedno. Co to bude? Broke. Let's run, ok, to vypadá to, že mám už všechny z tohohle. Jo, z týhletý, z toho vajíčka už mám teda tím pádem všechno, takže mě stačí už teďko vydělávat na další jako zónu, no. Jinak, jak to řekl Martin mě teďko před začátkem videjka, tak tohle to je klasický barák Weasleyových. Takže, jako celkem zajímavý, že by přidali jim taky výdle prostě, jak to říct, věci z Harryho Pottera, nejen že prostě takhle ty hůlky. A je to cool. Je to cool. Zároveň to, že rozhodně unikátní. Zároveň i to, že prostě máš tu hůlku, můžeš dělat takový tak kouzla. Se mi celkem líbí, teda abych se přiznal, nic takového jsem nečekal. A víš, já spíš očekávám, že tady třeba někde budou i někde bradavice, prostě ta zóna, víš co? Jasný. A to by bylo hodně dobrý, kdyby tady prostě finálová zóna byly bradavice, ale koukám, že finálová zóna teda bradavice nejsou, jo? Kde by mohly být? Nejsou tam u tebe v té zóně? Nebudou spíš uprostřed? Ale možná tady to vypadá, když vlezem potom sem, do toho fialového. Nevím, uvidíme, hele.
Jinak, ty jsi otevřel teda vajíčko už, viď? Co už se mi padl lak, už mi padl lak, takže teď už čekám na to na... Nice. Musím říct, že ty peníze jako jdou celkem rychle, teda jako, je to fajn. Je to fajn, teď, že takhle to jde. Teď už čekám jenom na jump boost a... Pac-Man! Feeling lucky, tak nic. No tak. Devon. Let's run. Ten mám. Aha. No takže já jsem tady staklej. Pěkně, já si musím teď vzít tady nějakou tu čokoládu, ale. Zase si tady, co to je? Čokoládová žába. Jak říkal taky mi Martin, co se ptal, říkal Martin, co to sakra tady je, nebo to je čokoládová žába, no. Jak zjedeho potra. Takový ty, co o to vyjde, prostě tam ve vlaku. No, právě. Jinak, hele, já už teda peníze mám, takže já si jdu koupit tady teda další zónu. Je to teda černý portál, takže vlevo. A je to teda Black Forest. Tak se na to kouknem, co tady teda reálně budu moct dělat. Okej. Okay. Kámo, tady jsou mozkomoři. A okay. Musíš na ně dělat patronovo zaklínadlo. Tak to chci vidět. Tady mám jednoho mozkomora, bude na mě útočit? Kámo, on fakt na mě útočí. On fakt na mě útočil. Luck. Kámo, ne, dělej, to dáš. Konečně. Sláva. Takže... Kámo, ale on fakt po tobě ten mozkomor jde. A když po tobě jde, tak najednou instantně máš nauzeu, že jo? Jasný, no. Tak to je hustý, ale teda jakože nepřijde mi teda, že bychom teda dostávali z toho nějak extra jako velký prachy. 60 z toho dostávám, jo. Což teda jako moc teda není, no. A je to taky jako teda mě teda přijde, že spíš je zpomalený s těma mozkomorama. Že čekáš hroznou dobu, než se to kouzlo na něj jako dá. What the fuck? Nevím, no. Jinak ty už tady teda taky seš, ne? Jako v té zóně. Ještě ne? Ještě, já myslím, že už to máš taky právě. Takže nemám, já ještě farmím. Martin ještě farmí. A to máš během chvilky. Já už vlastně mám přes 2500, tak já si půjdu asi koupit vajíčko, no. Kámo, já těch mozkomorů tady je jak hovado. To není moc dobrý. Běž pryč. Kámo, dobrý, nice. Jako konečně to... můžu jít přes portál, ej. je to takový, jak to říct, takový trošku děsuplný. Tak ale uvidíme, jak se Martinovi podaří tam. Tak, skládám vajíčko. Tak, co to bude? Feeling less hungry, ok, tak proč ne, no. Chtěl jsem teda jako luck, bohužel jsem ho nedostal. Kámo, tak se do něho trefne. Je to takový náprd, viď? Je to takový fakt náprd. To má totálně blbou accuracy. Úplně totálně náprd má. Zvlášť, když se ti motá hlava, ty jo. Ještě k tomu potom. A teď jdou tady na mě tři. To chceš? Kámo, můžu tě zabít? Prosím. To přece chceš, Martine. Kdo by nechtěl, aby na tebe šli tři? No, jenom když to nejsou mozkomoři. No. To teda. Šup, dobrý. Tohle to je vlastně ten temnej... Ale do předchozího zóny. Že taky rychlejší tam, viď? No v té předchozí zóně je to mnohem lepší, abych se přiznal. Ono jako až dostaneme ten luck, co si budem, tak to možná bude dobrý jako tady, jo, ale... Jelikož ani jeden teďko tady nemáme luck, tak je to taky celkem na prd. Alespoň mi to teda tak přijde, no. Ještě mozkomoři jsou tady úplně všude. Dobrý, jeden, druhý, třetí, šup, dobrý. Tak, já jdu taky se Martinem, jdu se taky vzít nějaký vajíčko. Co máš? A co je tohle? Less hungry. Nice, to jsi měl taky.
Tak schválně. Kámo, což je padne lak. Mám Jelena. Let's run. OK, a teď? Prosím, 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 prosím. Ne, to, což to je fly. Feeling luck, dobrý. Dobrý, takže mám teda i tohleto druhý vajíčko hotový a já se jdu teda kouknout na to, jak to teda vajíčko mu teda vydělávat, protože předtím to vydělával nějakých 60, což bylo strašně málo, tady ty mozkomoři. Teď mám 740, jo, tak uvidíme. Hele, jeden. Co? Kámo, mě přijde, že to přidává taky 3 až 4 stovky, jo. Takže ti docela dost doporučuji získat luck. Potom... jako by to bylo na mě, získat ano. Luck. Ano, je to na to, ne. Ale jako, fakt jako ty prachy docela jako svištějí, teď to docela jako jede. A vůbec mi jako nějak ani nevadí, že se mi točí hlava. Jaký se teda nedokážu vůbec trefit, ale to vůbec nevadí. Vypadá jako celkem cool. Ani nevím, kolik potřebuji peněz na další zónu, to se potom budu muset asi podívat. Až vydělám nějaký ty prachy. Dělej, tref se! Dobrý. A nevím no, myslím si, že to bude takových těch 20 tisíc no. Pojď luck. Perit, yes, feeling lucky. Kolik dostanu z těch tady těch mobek? Myslím si, že málo, kámo. Dvě stovky. No a tam dostaneš víc, hele. Fakt, že jo. Joha, 25 tisíc, kámo, potřebuješ na tu další zónu. No ale se do těch mozkorů, já těm mozkomorům nedávám skoro žádný damage. Tam stačí jenom jeden hit, kámo. A oni pak zmizí po nějaký době. Jo, jo, musíš jedno to hitnout, počkat a on zmizí. Víš, i na dálku to jde. Jeden hit a jde to. Máš to taky tak nebo ne? Už. To jde, no. Je to takový, no prostě, naprd no, s těma mozkomorama. Kdyby byl jednodušší, kdyby to trefování do nich bylo jednodušší, no tak. Bylo by to velmi dobré, no co si budem. Už mám 14 táců, ještě 10. Ale, lidi, vidím to asi na to, že tady ty mozkomory asi dneska skipnem. A příště se uvidíme už asi u něčeho jiného, u nějaký té další zóny, protože tohle je fakt otravný. Je to fakt otravný. Lidi, uvidíme se příště u dalšího pokračování. Tohle to nějak teda tady doděláme za kamerou a zatím se prostě asi mějte. Tak zatím, čus. Ahoj.